Byl jednou jeden král a ten rozuměl řeči všech živočichů. Tak nějak začíná pohádka Karla Jaromíra Erbena o zlatovlásce, kterou nastudoval divadelní soubor Kolovrat petrovických ochotníků. Velký zájem dětského publika provázel premiéru představení hry, která se odehrála v neděli 1. června a sál hotelového domu v Marklovicích se zaplnil do posledního místečka. Pohádka je pro děti, pro menší děti. Scénář jsme dostali od pana Stanislava Filipa a poprosili jsme paní Hlouškovou, jestli by na nás nějak dohlédla, poradila nám, protože jednak má zkušenosti, vedli 16 let v Karviné v Městském kulturním divadle soubor Harlekín, takže jsme za její rady a poznatky rádi. Můj manžel Stanislav Filip se rozhodl se mnou, že prostě s divadlem Harlekín skončíme, protože už jsme velmi unaveni a chceme se věnovat našim vnukům, chceme jim trošku ukázat, že mají babičku a dědečka. A pak jsme byli požádáni členy zdejšího souboru Kolovrat o to, abychom jim dodali nějaké texty. A když jsem tak trošku viděla, že bohužel jim tady schází někdo, kdo by je vedl, kdo by trošku se na to díval s nadhledem a kdo by jim v tom pomohl, tak jsem říkala, že teda, i když ten čas opravdu nemáme, že tady přijdeme a něco pro to uděláme. Soubor Kolovrat od svého založení v roce 2012 nastudoval 3 hry. První hra, Třetí sudba, byla věnována dětem. Pak následovalo představení pro dospělé s názvem Podhorský penzion. Poslední hra, kterou soubor nastudoval, je právě dnešní pohádka o zlatovlásce. Autorem scénáře a veršovaného textu je Stanislav Filip. Před 17 lety jsme založili divadlo Harlekín při Městském domě kultury v Karviné a domluvili jsme se s vedením kulturního domu, že budeme hrát pouze pro děti. Tak jsem začal psát veršované pohádky a ta Zlatovláska to už je asi taková 40. 50. pohádka. Hru nacvičovali s přestávkami od ledna letošního roku pod vedením režisérky Aleny Hlouškové a vystupuje v ní 14 herců. Hrají tady krále, který chce Zlatovlásku mít za ženu a hrálo se celkem v pohodě. Text byl sice trošičku náročnější, ale vše se dá veselé zvládnout. Hrála jsem Zlatovlásku, která se zamiluje do Jiříka, no ale má si zít krále. Ale nakonec víte všichni, jak to dopadlo. Hrálo se mi moc dobře. Tak jako hrála se mi dobře, sice to byl stres, protože jsem měla vlastně 3 týdny se naučit hlavní roli, ale tak já si myslím, že jsem to jakože nějak zvládla. V této hře jsem hrála postavu Šaška, který je takový ulisný, jízlivý, bojácný vůči králi. Ta role se mi hrála moc dobře, protože soubor je perfektní, všichni si navzájem pomáháme, takže já si myslím, že nakonec všechno dopadlo tak, jak mělo. Za svou pohádkovou hru sklidil soubor od všech přítomných diváků bouřlivý potlesk. Z Petrovic u Karviné, Eva Ilková.